Zdarec, Mike Godwin je tady, zase záznam z Twitche pro YouTube. Dneska si dáme ještě takovou dojezdovku v návaznosti na Clash of the Stars 7 a mohli bychom to asi nazvat Vilikao speciál. Já Vilimu obrovsky děkuju za interview s některými hosty a zrovna speciálně, nebo s hosty, s některými z fighterů z účinkující v Clash 7. A zrovna speciálně jsem rád, že tady na mě skočil Žralok, skočila tady na mě Mína a skočil tady na mě Bayer. Jo? Takže půjdeme na to jedno po druhým a dáme si k tomu nějaké připomínky. Plus tady mám ještě znovu Lesiho a to bude ale krátký. To bude krátký. My jsme tady s Patrikem, brutální výdrž, stream všichni tě cenili, i Venca, co říkáš na svůj výkon? Jsem docela zklamaný, protože si myslím, že na té zemi jsem nepředvedl to, co jsem chtěl. On by Žralok spíš měl být docela happy, protože proti profíkovi, který na něho nenastoupil na 100%, toho vydržel i tak hodně. Ale, tam je jedno ale, ke kterému se dostanu. Reálně vím, že prostě na té zemi, v tom oktagonu třeba jako ne to, ale jsem si moc dobře vědomý toho, že na té amatérské úrovni tu zem bude mít velmi dobrou a chtěl jsem to udělat v postoji, překvapit ho v postoji, ukázal mi, kde to je ta realita, jak řek. To ukázal, respekt, to je fakt. Respekt jemu, cením ho za to, je tvrdý, je výbušný. Věřím tomu, že by třeba časem přistoupil i na odvetu. Já bych na tu odvetu natrénoval, protože reálně to je soupeř, se kterým já tam do toho ringu chci. Já tam nechci nějaký kluky z kamení nebo nějaký takovýhle vole. Jo, prostě rozumíš, nebudu to. Ale toto je pro mě obrovská výzva, neskutečná nálož adrenalinu. Jsem vděčný mu za to, že nejenom, že mi to... Tady by se o té náloži adrenalinu dalo spekulovat, protože Baba Yaga říkal, že Žralok mu spolikal fakt docela zajímavý rány, který má povypínal i jiný hráče, který má povypínal i jiný nářezáky. A upřímně, mám-li já být úplně upřímný, ustát, doslova do písmene, ustát, high kick přímo na nos, ustát šílený dělo na bradu, což jsou opravdu vypínáky, jo. Už jsem slyšel od několika lidí, samozřejmě je to jenom nějaká domněnka, není to konstatování faktu, tak se nikdo nerozčilujte, že bych Žraloka nějak hanil. Ale mně to taky přijde zvláštní. A už jsem od několika lidí slyšel, jestli náhodou Žralok nebyl nafrčenej. Protože on byl doslova a do písmene nevypnutelný, neskolitelný, nezničitelný. A napapal se takovej chrán, že normální člověk by toho měl už dávno hafo. Takže buď to je Žralok takovej Charlie Sheen ve světě fight sportu, že toho vydrží víc než ostatní, a nebo je to Charlie Sheen v trošku jiným odvětví. Umožnil si to prvnímu zkusit, ale to, že po tom zápase teda přišel, ocenil mě, udobřili jsme se, podali jsme si ruce a takhle přesně by to mělo být, jo. Prostě tím sportem. Já bych mimochodem byl hrozně nadšený, kdyby někdo hrabal takhle z furt do zlomeného nosu. Jo? Výkonem nějak to, samozřejmě. Ano, chtěl jsem to, ale dopadlo to, jak to dopadlo. Asi nejsem úplně jako zklamaný. Myslím si, že se nemám za to stydět. Vydržel jsem až do konce druhého kola. Vydržel strašný nářez, něco neskutečného. Ty z toho nosu udělal fakt takový žraločinos, teďka je právě jako Žralok ještě víc než dřív. Tak ustál jsem brutální high kick, jako jo, zase to se, já ani jako reálně nevím, jak to skončilo, já jsem to neplác, já prostě jako vím, že něco se stalo, jo, tuto, a pak najednou vím, že byl konec a já říkám, ale jako proč, no, ale já jsem možná i radši, jo, bylo to utrpení, ale byl jsem připravenější než na rendu, jako, protože jsem trénoval a to, ale samozřejmě ten rozdíl mezi profesionálem, amatérem a hobíkem je tak marginální, že jo. Brutální, ve druhém kole si ho tam dokonce načapal nějakýma úderma na konci kola. Bylo v plánu zase vyčkávat a pak lovit? Hele, bylo v plánu dělat takový rychlý krátký kombinace, jo, pak prostě od něj ustupovat. Samozřejmě ta realita je potom úplně někde jinde, ten adrenalin tam pracuje, pak když hala začala skandovat moje jméno, jo, prostě ten tlak na mě byl obrovský, prostě očekával jsem od sebe hodně a to rozhodlo. Nechci se na to vymlouvat, rozhodně ne, dašnými mi svědkem, ale skutečně já jsem si týden před zápasem zranil nohu na tréninku, kdy vlastně jsem jí rozkopal volapy a opitle, můžu ti pak ukázat fotky. Je fakt, že Žralok nainkasoval strašně moc i low kicku, jo? To bylo hodně zlý. To bylo celkově strašně nepříjemný a zrovna po těch loukicích si myslím, si taky ty nohy bude dávat docela dlouho dohromady.
Říkám, nechci se na to vymlouvat, to rozhodně ne. Ta noha byla tak nějak ready, pak jsem mu tam vykryl jeden low kick, tam mě nakop a v ten moment jsem věděl, že to asi už jako nedopadne, protože ta noha začala bolet jako čert, ale samozřejmě i bez té nohy, jo, myslím si, že i kdybych tu nohu měl v pořádku, tak ten výsledek bude stejný. Jsem mu vděčný za to, že mi umožnil teda jako to. Abych si to nemyslel, abych si tím byl jistý. Je fakt, že Baba Yaga opravdu jako předvedl, řekněme, 50% nějakého zápřahu svého. Nepředvedl 100%, hodně ho šetřil a přesto ho tam rozebral na atomy. Respekt oběma borcům, Žralokovi, že do toho šel, že to ustál, že to vydržel, ať tak nebo tak. A Babovi Jagovi, že z toho neudělal frašku. A že aj to, co na konci řekl, to gesto, který na konci udělal, že nechtěl ani aplaus, uklidnil to, promluvil, to se mě obrovsky líbilo. OK. Máme tady za sebou první, já to dál hrokit nebudu, podívejte se na to sami. Jo, mají to být krátký skeče z mojí strany, jak to zase není hodinový video. Ať to není hodinový video a chtěl bych přejít na dalšího zápasníka, nebo spíš další zápasnici, v tomto případě je to Mína, protože Mínin fight mě totálně rozsekal. Laduška vypadala, že je připravená, že nastoupí na fakt velký randál a ve finále nervozita zapracovala, stres, a úplně tam stuhla. Úplně se tam prostě zadřela a víceméně zůstala stát. Neudělala vůbec nic. A Mína na ní vletěla jak urvaná z řetězu, jak tornádo F5 a roznesla ji tam snad po celém ringu. Úžasný zápas, úžasný výkon. Jaký jsou tvoje prvotní pocity? Já budu furt brečet už jenom. Strašně skvělý. Přijde mi, že jsem nedostala ani jednu ránu, možná jsem ji snažila dvakrát kopnout od sebe. Neúspěšně. Já jsem tam šla proto, abych ji ukončila v prvním kole a to se mi podařilo. Jsem strašně šťastná, já takhle prostě ukazuju emoce, no. Prostě, to je dobře, že dostaneme. Je to skvělý, já mám v sobě hrozně adrenalinu. To bylo skvělý, celý to jo, bylo skvělý. Bylo to, až bylo to skvělý. Od prvního tréninku až po sem, já mám hrozně. Je vidět, že Mina do toho dala hodně a byť, teda zrovna toto byl fight, u kterého já jsem neviděl komu fandit. Mně jsou obě dvě holky nesympatický vrcholně, jo. Ale respekt Míně, jak se do toho zapřela, kolik času investovala do tréninku a jakým způsobem to zúročila. Pecka. Hroznou radost. Ježiši Maria. Já jsem proto fakt dřela a bylo mi fakt hrozně ze začátku. A když ona prostě začala do mě mlít a do mý rodiny a potom začala říkat opak, jsem věděla, že ji musím ukončit v prvním kole. A tak se stalo. A doufám, že už tě v životě neuvidím. Dí do p***i. Hrozně ho se musím v sobě. Pohodě, klidně dostaň všechno ven. Co máš ještě na srdci? Nic. To se ožrát hrozně. Výkon okay. Byl fakt skvělej, nalítla tam vždycky jako uragán. Jo, jo, byl to doslova. Plánu, byla to taktika. Jo. Trénovali jsme to teď v šatni. Asi třikrát jsme to zkusili a tak jsem to udělala. Já jsem věděla, že ono se jí to nebude líbit. A proto jsem si šla, že jsem věděla, že si nebude líbit rány ode mě. Mě tak šikanovali ve Spable Gymu, dostávala jsem tam takovou bídu, že tohle to mě nerozhodí to, co na mě ona zkoušela. A já jsem to viděla od začátku. Jako Laduška tam nepřevedla vůbec nic. Vůbec nic. Ani nějaký chabej pokus, prostě to byl hadrový panák, který si to nějakým způsobem odestál a nechal se třikrát odpočítat. Poprvé vlastně, co si tam strefovala, byla počítaná, tak už šlo vidět, že si to pak užívala, že lákala z ní na sebe. Jaký to byl pocit? Dravej! Já jsem si říkala, tak něco mi ukáž! Něco mi ukáž! A ona... No. A co ti říkala vlastně do tvojí rodiny? Nebo... Jako trošičku bych možná vynechal v rámci toho sportovního výkonu tady ten posměch, ale Mina si to vítězství fakt zasloužila. Jaký měla řeči? No, Bady Šimová mě a moji rodinu s její matkou. Já to nechci řešit, protože už si vám nechci mít nic společného. Odstraňte mě ze svého života a já se odstraním vás. Hele, buď v pohodě, Míno. Vezmi si, že Ladušce volala maminka do biforu, jo, takže buď v klidu. To bylo naposled, co jsme se viděli, doufám. To je všechno, prostě, ať už. Já si myslím, že tohle to ukončilo. Já když jsem jí tam potom šla, já jsem vyhrála a šla jsem se jí tam podívat, jestli je v pořádku, protože jsem chtěla vidět, že je v pořádku, protože já jsem se hrozně bála, že jí vypnu, jenom proto, že jsem se bála, aby se jí něco nestalo, protože nepřijou nikomu, aby se jí mu něco stalo. A nakonec... Ale rozboxovala jí tam fakt pěkně. To bylo moje prostě. Jak hodnotíš svou přípravu? Náročnou, skvělou, úžasnou, nejlepší. Všechno dobrým jenom.
Jo, jasně, zase, můžeme to zastavit, na zbytek se dokoukejte. Já mínu moc nemusím, ale palec nahoru. Za přípravu, za ten odvedený výkon, za všechno, to je... To si prostě jako vyžaduje vyloženě respekt, jo. I když ji nemám rád, i když je mě nesympatická, tak tohle je pecka. A posledního borce, který ho tady mám nakonec, je Dan Bayer. Dámy a pánové, emočně to kluk trochu neustál. Jsem tady s Danem Bayerem, krásný zápas, super výkon, první kolo bylo na tvojí straně. Co se potom stalo špatně podle tebe? Já nevím, bylo... Já nemám absolutně nic proti emočním projevům, ale kluk, který se prezentuje jako totální sigma na svých sociálních sítích, by si tenhle ten projev emocí měl nechat až na doma. Ale v pořádku, jo, jako je to velký nátlak a já k tomu řeknu za chvilku svý a rozhodně ho nebudu šejmovat. Dal do přípravy úplně všechno. Chceš udělat rozhovor později? Nebo to dáme teď? Teď klidně. Dal jsi do přípravy úplně všechno, já vím, že jsi trénoval tvrdě, co se potom v tom druhém kole, ty jsi pak už neměl dost síly, abys přetočil tu pozici? Nebylo to v hlavě asi, no, už jsem to spíš prohrál v hlavě než fyzičkou. V prvním kole, jo, jsem rád, že jsem odešel naplno to první kolo a pak už mi bohužel prostě, pak byl nějaký zkrát a vzdal jsem to v hlavě, no. Je možný, že to vzdal v hlavě? Ale Zach předvedl fakt jako parádní výkon. A k tomu všemu se právě chci dostat ještě. Je trenér, že si to první kolo vyhrál? Řekl mi, že to první kolo bylo pro mě, no. Co jste ty potom po zápase řekli s Alexem? Já jsem mu znal, že byl lepší. On mi řekl, že na mě změnil názor, že jsem prostě velký sportovec a vyměnili jsme si takhle navzájem pozitivní názory, no. Na začátku přípravy na to byla spíš jakoby kritika. Otočilo se to pak v průběhu té přípravy a lidi začali psát víc pozitivně? Jo, teď ke konci byli lidi hodně hodný, psali mi hodně hezký zprávy a já si vás moc vážím i co jste mi fandili dneska během gala večera a mrzí mě, že jsem vás zklamal. Ale nikoho si myslím, že jsi nesklamal, naopak jsi překvapil. To, co říkáš na tu kritiku, jak ti volali ty telefony na tom before, bral jsi to nějak srdce nějak osobně? Určitě ne. Jsem chtěl všem ukázat svoji pravou povahu, že jsem prostě kluk s respektem, že jsem skromný a že nejsem jako, jak vystupuji na TikToku, no. A to je to, co já Danovi moc nežeru, ten respekt, tu pokoru, fakt ne, jo, předvedl docela dost nepěkný věci v rámci arogance a podobně, ale OK, lidi se můžou měnit, tady se projevil silně emočně. Na jedné straně mi to přijde, že je z něho najednou malej kluk, který mu někdo rošlopal bábovičku, sorry, nechci ho fakt šejmovat a nebudu ho šejmovat, ale osobně si myslím, že vzhledem k tomu, že Danův a Alexův zápas byli to nejzajímavější, nejlepší, nejdravější, co Clash 7 nabídl, tak Dan nemá být proč zklamaný, protože doslova do písmene jsem si jistý, že kdyby proti Danovi nastoupil kdokoliv jiný z toho večera, až na pár výjimek, až na Babu Jagu, OK, až na... To je asi všechno. Tak vyhraje. Jo. Řekl bych, že by tam neměl konkurenci z ostatních fighterů. A to si myslím ohledně i Žraloka. Respekt zároveň s tím Alexovi, že Bayera udolal na submisi tam, kde by Bayer měl vlastně díky judu excelovat. Respekt oběma borcům, i když je mě Dan nesympatický a nebaští mu tuhletu pózu pokornýho chlapce, tak respekt oběma borcům za to, že odvedli takovou přípravu, ukázali takovej fight, ukázali takový zapojení a ukázali takový srdíčko. Absolutní pecka. A mám tady poslední, zase Willy Kao special a to ani nebudu pouštět. Má to hodinu a půl a je tady i řešení napadení Veselýho.
Je to fake, není to fake. Hele, první zprávy. Veselý mu se volala záchranka, blbě se bouchl do hlavy, schytal něco do krku, měl zástavu srdce, nic z toho není pravda. Já jsem doslova na Tadášovém Instagramu viděl zprávy od jeho kamarádů, jak Tadeáš měl zástavu srdce, jak Tadeáš podepsal reverse a jel domů a lékaři dali příkazem jeho kamarádům, že ho musí hlídat a kdyby usínal, tak ho co 2 hodiny musí budit. To je trošku divný, ne? Kdyby byl fav takovým průšvihu, tak nevím, jestli by ho jako chtěli úplně pustit na reverse a když už by ho pouštěli na reverse, tak nevím, jestli by dali takhle jako vtipný doplňky. No a zároveň s tím se tady až ještě ten večer stihl objevit na afterparty kleše. Což v rámci legitimnosti svojí storky, že to není fake, fakt nevymyslel. To udělal tu největší hloupost, jakou mohl udělat. Takže Tadášovi, jo, ve finále osobně, troufnu si říct a souhlasit s tím, ano, napadení Veselého, Tadáše Veselého, napadení gangsta boje, byl prostě sehraný fake, aby se vyvlíkl ze zápasu. To je hodně špatný. A totálně nevím, proč by se z toho zápasu měl vyvlíkat. Jestli se připosrazil v rámci toho, že viděl, že Fajné je fakt připravený a je ready ho tam rozdupat, nebo cokoliv, ale prostě proč. Zkoukněte Willy Kauf, OK, kanál. Má k tomu velmi zajímavé připomínky, má k tomu velmi zajímavé doplňky. A řekl bych, že v rámci vůbec jako náhledu do fight sportu, do světa MMA, do světa v kleci a podobně, je to jeden z nejlepších kanálů široko daleko. Protože to probírá opravdu globálně, nezaobírá se jenom klešem, tak jako já teďka. Zaobírá se i oktagonem, zabírá se KSVčkem, zabírá se vším. Respekt tomuhle borcovi. A zároveň trošičku závis, protože ten borec má samozřejmě VIP pozvánky, může dělat ty interviewčka, může tam pobíhat a tak dále. Jo? Jinak u mě na kanále odebírat, lajkovat, sdílet, přijít za náma live na Twitch, pokecat si, čeknout takovýhle reakce, nadhodit témata a čeknout mi kofi. Za každou podporu vám budu obrovsky vděčný. Mějte se krásně. Čau.